různé barvy a custom zprávy na statraku, toto by se v budoucnosti mohlo objevit v CS2. Giveaway je na konci videa. Na začátek chci říct, že toto je jen koncept udělaný od Infernoja, ale určitě to není nic k zahození a má to velký potenciál. Verze Statraku 2.0 by nám přinesla mnoho změn. Tou první je změna barev. Tady byste si mohli vybrat spíše z těch základních, protože není možné přidat jakoukoliv. Infernojo navrhli i koncept na kapsuly, ve které by se různé barvy statraku daly získat. Já si myslím, že by kapsula nebyla úplně správná volba, ale že by to Valve dalo zdarma si taky nemyslím. Takže možná úplně nový koncept lootboxu by toto mohl vyřešit. Než se vrhneme na další novinku ohledně Statraku, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Další novinkou by mohlo být možnost napsání si vlastní zprávy. Pokud teď někdo vezme váš skin se statrakem, tak tam uvidí error. Místo toho byste si tam mohli dát svoji vlastní zprávu. Nevýhodou by bylo, že může být jen velmi krátká, ale věřím, že by to nebyl až takový problém. A taky bych si typl, že by to bylo zdarma, takže by si každý mohl tam dát svoji vlastní zprávu. Dále je tu možnost pro vzácné barvy. Co nám Inferno ukázal je Fate, který, musím říct, vypadá fakt dobře. Samozřejmě by to chtělo vymyslet i další rare obarvení. Jedno, co mě napadá, je přechod z modré do zelené. Takovýchto dvoubarevných kombinací by se mohlo udělat i víc a stále by to nemělo chybu. Samozřejmě by proto Valve musel najít i nové názvy. Bylo by super vidět Star Trek verzi 2.0 při budoucí operaci. Sice je to dost nepravděpodobné, že to nastane, ale tento koncept rozhodně není k zahození. Naopak si myslím, že je to mnohem lepší nápad než klíčenky, o kterých jsem mluvil v tomto videu. Schválně mi dejte vědět dolů do komentářů, co byste chtěli vidět dřív, jestli novou verzi statraků nebo klíčenky. Zapojíte se tak i do měsíční GBB, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force a vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.